Jsem velmi ráda, že dneska přijala pozvání právě paní doktorka Klára Salzmann, která je vlastně členem nebo přednáší na Fakultě architektury Českého vysokého učení technického krajinářskou architekturu. Dozvěděla jsem se ze stránek Fakulty architektury, že krajinářská architektura je jedním z vlastně oborů, které se na Fakultě architektury přednášejí, kromě architektury a urbanismu a designu. A Klára Salzmann tam přednáší předmět kulturní krajina, to znamená, že vlastně studuje historický vývoj krajiny, sleduje podmínky, které v dnešní době můžou tu krajinu činit nejen krásnou, ale taky stabilní a funkční. A tyto svoje poznatky potom překlápí do územního plánování krajiny. Vede ateliér Salzmann a kromě toho je Klára taky projektantem územních systémů ekologické stability krajiny, takže se velmi těším na dnešní přednášku a předávám slovo tedy v tuto chvíli prezentaci, která je na toto téma připravená. Klára je tady s námi a po skončení té prezentace se můžete ptát a můžete i vlastně v průběhu tam do chatu dávat své dotazy. My je nějak shromáždíme podle témat nebo podle toho, jak bych mohla Klára co nejlépe odpovídat na více dotazů najednou a na konci tedy té prezentace na ně bude prostor. Takže děkuji mnohokrát všem, kteří jsou tady s námi i těm, kteří potom se na ten záznam můžou podívat na našich stránkách a předávám slovo Kláře. Děkuji za tuto příležitost vám sdělit vlastně to, s čím pracujeme, co učíme studenty a doufám, že se vám prezentace bude líbit. Takže já si dovolím už spustit tu samotnou prezentaci a jak jsem říkal, pište do chatu a mějte prosím vypnuté mikrofony. Dobrý den, jmenuji se Klára Salzmann, jsem autorizovaný krajinářský architekt. A vysokoškolský pedagog. Působím na Fakultě architektury ČVUT. V rámci své přednášky bych vám chtěla říct pár slov o vztahu vody a krajiny s několika ukázkami, příkladů. Krajinného plánování a zacházení s vodou v krajině. Moje přednáška má tři části. První se zabývá vztahem krajiny a člověka. Bude informovat o tom vlastně, co voda je, jak se vlastně chová v rámci krajiny. V druhé části si řekneme několik slov o současném stavu krajiny, o současné legislativě a ve třetí části uvedu několik příkladů z praxe v rámci České republiky. Hned na začátku si musíme uvědomit, že příroda bez člověka může existovat bez problému, ale obráceně to neplatí. Člověk je součást přírodního systému. Že
Žijeme v době, které se říká antropocén, neboli doba lidí. Je to doba, ve které člověk změnil krajinu, životní prostředí kolem sebe tak závažně, že to má dopad i na něho samotného. Historie země z pohledu člověka znamená postupnou exploataci krajiny. To znamená postupné zabírání krajiny. Na začátku, kdy se člověk živil sběrem plodin a lovem zvířat, nepotřeboval krajinu měnit až tak závažně. Ale tento způsob obživy člověka až tak dobře neuživil, respektive se takhle mohlo uživit jenom velmi málo lidí. Nástupem zemědělství. Přichází velká éra odlesňování a výraznou přeměnu krajiny z lesní krajiny na zemědělskou. Lesy si ale musíme představit jinak, jako vypadají dnes. Byly to spíš takové háje listnatých stromů. Dále přichází éra výstavby lodí, zpracování dřeva na dřevěné uhlí pro potřeby sklářského průmyslu, pro potřeby hutí na železo a další kovy. A to vyvolává velké nároky na dřevo. Před ještě 200 lety vlastně jsme tady vůbec neměli organizované lesnictví, ale vlastně vyrostly jenom ty lesy, které náletově nalítaly. S příchodem průmyslové revoluce v 19. století nastává masivní odchod lidí z venkova do měst, protože nově vzniklé manufaktury potřebují pracovní sílu. A tím vlastně se zase mění charakter krajiny a mění se způsob obživy. Zůstávají ale takzvaní kovorolníci, to znamená, to jsou lidi, kteří se ještě věnují svému zemědělství, ale již chodí někam do práce. Takže změněná krajina postupně se mění a převládá nad krajinou přírodní. Jaká je situace v české krajině? Česká republika leží v Evropě a leží uprostřed Evropy. Takže historický vývoj české krajiny je velmi podobný zemím, které leží kolem nás. Bavorsko, Rakousko, Slovensko, možná i Polsko. Samozřejmě jsou tam specifické vlastnické vztahy, specifický způsob dědění jednotlivých majetků. Ta změna, výrazná změna, přišla až v roce 1948, kdy vládu v České republice, v tehdejším Československu, přebrali komunisté a rozhodli o združstevnění půdy a o záboru půdy, o změně vlastnických vztahů a o změně způsobu využívání krajiny. V této době nastává vlastně tragédie české krajiny, která pokračuje až do dnešních dnů. Výsledkem je nedostatečná adaptace české krajiny na klimatické změny, co přináší sebou období sucha, období povodní. Velmi špatně je i současná politika zastavování zemědělské půdy a výstavba logistických center. Problémem je i rezortní přístup ke krajině, kdy vlastně každý rezort si řeší to svoje, ale nejsme schopni komplexního pohledu na krajinu. Kde je problém? Stále považujeme přírodu za nepřítele, proti kterému musíme bojovat. Sledujeme ve společnosti kolem nás, že se stále kácí stromy. Stromy považujeme za své nepřítele, bojíme se, protože by mohly být nebezpečné. Bojíme se predátorů, kteří nás ohrožují, vlci, rysy, medvědi. To všechno jsou zvířata, které byly v Čechách vyhubené už někdy v 17. 18. století. Příroda ve své původní přirozené formě začala být pro nás nepohodlná. Přírodu stále vnímáme jako nevyčerpatelný zdroj surovin. Přitom to tak není. Jsme přesvědčeni o přednosti techniky nad přírodou a zapomínáme na ostatní tvory a rostliny nad.
A teď si řekneme něco k současnému stavu české krajiny. Obrázek vlevo je z období, kdy každý kus půdy někomu patřil a staral se o ní. Tak tomu bylo po celá staletí. Byl tam silný vlastnický vztah. Lidé věděli, že grunt, voda, stromy, zvířata jsou jejich život. Tato struktura krajiny podporuje biodiverzitu, nemluvě o duchovním rozměru, a tak s půdou a krajinou i zacházeli. Rok 48 tyto vztahy zpřetrhal, a to se nezmiňuje o škodách v sudetské krajině. Prostřední obrázek ukazuje současnou situaci. Monokultura řepky, odvodnění, to, co nejde zorat, zůstává, střípky. Dotační politika pro zemědělství, bez zajíců, bez ptáků, bez mizu. Jak dál? Víme, že k původnímu modelu se vracet nelze. Vývoj se mezi tím posunul dál. Potřebujeme novou strategii, jak s krajinou zacházet. Ilustrační obrázek z obce Lipnice u spáleného Poříčí, kde vlevo vidíme původní strukturu zemědělské půdy z let 50. a vpravo současný stav. Vidíme, že z té původní struktury zůstaly komunikace, zůstaly vodní toky, které jsou ale velmi často zatrubněné anebo narovnané a tím pádem vlastně nemůžou plnit svoji ekologickou funkci. Ty příčiny tohoto stavu jsou způsobeny mnoha činiteli. V současné době jsou to klimatické změny. Dále je to odpřírodnění říční krajiny. Vysušení a odvodnění krajiny, struktura krajiny, současný způsob hospodaření s dešťovou vodou, příliš velké zábory zemědělské půdy, velký podíl nepropustných ploch, zejména ve městech, které způsobují, že voda velmi rychle odteče z města, a neutěšený stav podzemních vod. U podzemních vod si je nutno uvědomit, že se dostávaly vody z povrchu do podzemí několik milionů let. A my vlastně teď za posledních 200 let jsme byli schopni odčerpat vodu z horních vrstev půdy a krajiny a teď nám tato voda významně chybí. Obrázek vlevo. Takhle vypadá krajina blízko přírodní. Takhle vypadala krajina vlastně hodně dlouho, pokud se nezlepšily a nezměnily naše technické podmínky a technické nástroje. A vpravo je ilustrace vlastně dnešního stavu, kdy jsou odvodněné lesy, prameniční oblasti, odvodněné jsou zemědělské půdy, aby se lépe pěstovaly suchomilné obiloviny, třeba jako je pšenice. Čerpáme vodu z podzemí do obcí a všechno tuto vodu vlastně posíláme zrychleným způsobem do vodních toků a následně do moře. To, po čem touží hodně zemědělců v Evropě, blokování půdy do velkocelku, se v Čechách událo po roce 1948 násilím. Došlo k rozorání mezí, zatrubnění potoků, rozorání mnoha cest. Ty následky jsou dodnes fatální, zejména na lidských duších. Další ilustrace, jak to vypadá dnes na Moravě, venkovská kulturní krajina. Nekonečné lány monokultury od obzoru k obzoru, zatrubněné potoky, velkoplošné odvodnění, rozorané cesty, vykácené remízky a stromořadí, nadměrné užívání chemických prostředků, příliš velké zemědělské stroje, nástup pouštní vegetace, nárůst teploty, ztráta biodiverzity. Zemědělská krajina tvoří 54% rozlohy republiky, takže myslet si, že stav zemědělské krajiny nesouvisí se stavem české krajiny a stavem sídel, není na místě. Další obrázek, poušť Sahara. Vidíte, že je zde podobná barevnost a tvar krajiny. Tato krajina je také bez vody a bez života. A toto přece nechceme. A ještě oblíbený obrázek z moravského Toskánska, který se stal cílem mnoha fotografů, protože je opravdu fotogenický. Nicméně ta půda, zemědělská půda na těchto místech je poškozená.
Právě systém malých políček, malých zemědělských polí, různé plodiny na jednotlivých polích, péče o vlastně každou plochu v režii rodin vlastně zajistila ochranu půdy před erozí a před nějakým dalším poškozením. Prostě lidi o půdu pečovali, protože věděli, že je zárukou a jistotou jejich existence a jejich dalšího přežití. Hladový kámen v Labi, který se ukazuje vždy, když je příliš sucho a hladina vody v Labe klesne příliš nízko. Klimatické změny. Je to fenomén posledních let a znamená výraznou změnu dosud poměrně stabilního počasí. A odborníci říkají, že tyto klimatické změny jsou z velké části způsobeny právě člověkem, spalováním fosilních paliv, ale i změnou struktury krajiny, odlesněním obrovských ploch. Jenom Česká republika má 54% své plochy jako zemědělskou půdu, kde vlastně dnes již není prostor pro stromy, pro další vegetaci, pro život živočichů. To znamená, adaptace na klimatické změny je úkolem naší další a budoucí práce. Můžete se podívat, jak vlastně se výrazně mění teploty, mění průměrné teploty. Naštěstí se ale ještě stále dá mluvit o tom, že množství srážek, které na Českou republiku padnou, jsou vlastně plus minus pořád stejné. Akorát my neumíme hospodařit s vodou, která na Českou republiku padne. Je nutno si uvědomit specifikum, že Česká republika je takzvanou střechou Evropy, to znamená, jsme zemí, do které nepřitéká velká řeka, ale vlastně vody, které u nás naprší, tak odtékají vlastně pryč do moří. Civilizace, které se vlastně takhle kořistnicky chovaly k zemědělské půdě a nepečovaly o krajinu, nepečovaly o živé složky v krajině, dopadly velmi špatně. Vlevo vidíme území bývalé Mezopotámie, prostor mezi řekami Eufrat a Tigris, kdy vlastně zánik říční krajiny znamenal zánik i vlastně této lidské civilizace. Přitom tady vzniklo zemědělství. To znamená, mezi vodu a život si můžeme dát rovnítko. Vpravo vidíme deltu Nilu, kde je jasný rozdíl mezi krajinou okolní a krajinou, říční krajinou Nilu a deltou, která vlastně znamenala život. Nil každý rok v rámci povodní přinesl nové sedimenty z horních částí řeky a obohatil vlastně tím zemědělskou půdu. Výstavbou přehrad v Egyptě a teď vlastně i v Etiopii se ochromuje činnost říční krajiny Nilu, což zase bude mít fatální dopad na nejenom na kvalitu vody, ale vůbec na život v dolní části. Voda je přírodní prvek a pracuje v rámci ekosystému, který představuje voda, půda, rostliny. Jakmile vodu oddělíme vlastně z tohoto společenství, stává se z ní fyzikální chemická látka, která ale zdaleka neumí plnit tolik benefitů pro člověka, pro přírodu, jako když je vlastně spolu ve svém přirozeném prostředí. Mezi krajinou a lidským organismem vidíme velkou podobnost. V těle člověka živiny, tekutiny roznáší krev v cévách, v žilách. V krajině
roznáší vodu a živiny právě říční krajina, což jsou vlastně takové krajinné cévy. Tato podobnost je velmi důležitá, protože stejně tak platí o lidském organismu, že když je poškozená jedna část a trpí jedna část, tak vlastně je poškozený organismus celý. Stejně toto platí i o celé krajině, že poškození říční krajiny má velmi zhoubný vliv na zdravotní stav krajiny celé a samozřejmě i země. Obrázek delty řeky Colorado v Kalifornském zálivu, kdy je důležité říct, že řeka Colorado je významným zdrojem vody pro Spojené státy, pro umělé zavlažování. Například město Las Vegas je taky na řece Colorado a právě přehrada, která je vybudována nad městem Las Vegas Hoover Dam, jedno z největších lidských děl a lidského umu, zabírá vlastně obrovské množství vody, tak tyto vlastně velké přehrady a využití vody řeky Colorado způsobily, že vlastně do zálivu, do delty už nedotéká žádná voda. Takže to, co vidíte, to je vlastně vyschlá delta řeky Colorado. Dnes už mezi Mexikem a Spojenými státy probíhají i soudní spory o nemožnosti využívat vody řeky Colorado. Voda je součást našeho života. Voda je prvek, který propojuje i nás jako člověka, naše lidské tělo, se zemí a s okolní krajinou. Stejná voda proudí v našem těle, jako proudí v okolní krajině. Co se ale s vodou stalo, proč je s ní problém, proč ji najednou nemáme dostatek? A otázka je, jestli s tím umíme něco udělat. Nejdřív je důležité si říct, kde se voda na Zemi vzala. Na Zemi probíhá koloběh vody, ale vlastně ta primární prvotní voda, která vlastně začala na Zemi obíhat, zřejmě přišla na Zemi zvenku a podle vědeckých názorů voda přišla na Zemi z komet, s ledem, kterých bylo tolik, že vlastně když voda roztála, tak v podstatě vytvořila ty velké útvary moří, oceánu, které vlastně na Zemi jsou. A cykluje, recykluje, pohybuje se, vlastně obíhá kolem vody v určitých cyklech. Mluvíme o několika druzích vodních cyklů, kdy zásadním je velký vodní cyklus, to znamená, to je výměna vody, vypařování vody z moří a oceánu, z velkých vodních ploch, kdy vlastně se tyto mraky, srážky přesunou nad pevninu a tam někde spadnou. Bohužel Česká republika je víceméně závislá na těchto velkých srážkách. Otázka je, čím jsou dotovány moře. A tady vlastně voda z pevniny přitéká právě přes řeky, přes říční krajinu do moří a do oceánu. Malý vodní cyklus, neboli místní cyklus, je velmi důležitý a znamená cirkulaci vody v rámci menšího území, respektive možná i v rámci malého povodí. Předpokládá to dostatek ploch, ze kterých se může voda vypařovat, dostávat se do horních sfér a potom vlastně na tom stejném místě zase napršet, vypršet. Bohužel naše krajina je v současné době v tak špatném stavu, kdy jsou typické velké zemědělské plochy, ze kterých se už vlastně nemá příliš co vypařit, že malý vodní cyklus je zejména na zemědělských plochách velmi narušen a není.
Česká republika je střechou, to znamená, tady od nás odtéká voda do Severního moře z povodí řeky Labe, do Baltického moře z povodí řeky Odry a z Moravy, z povodí řeky Moravy odtéká do Černého moře. Tento obrázek vpravo je velmi zábavný a vtipný a zajímavý, protože říká, že znečištění moře vlastně začíná u každé kanalizační vpustě a že si máme rozmyslet, co do ní pouštíme. Hladiny podzemních vod v mělkých vrtech jsou vlastně dlouhodobě ohrožené právě kvůli vysychání krajiny, kvůli činnosti člověka. Podobně jsou na tom i prameny, které jsou vlastně ve větších hloubkách, ale právě změnou struktury krajiny jsme velmi často narušili tyto výchozy pramenů na povrch. Takže vlastně mnoho studánek, které v České republice byly, tak zanikly jednoduše proto, že jsou někde v hloubce zemědělské půdy. Vodu je nutno vnímat jako součást ekosystému, který tvoří půda, rostliny, organismy. Voda v žádném případě není jenom technickým prvkem, který proudí v přehradách a v trubkách. Na snímku vidíme řeku Otavu pod městem Písek. Tím nejdůležitějším prostorem, který voda v krajině má, je takzvaná říční krajina. Je to systém, který se vytvářel po miliony let. Výsledkem je vznik tzv. Údolní nivy, který představuje vývoj vodního toku po mnoha tisíciletí, miliony let, a systém mrtvých slepých ramen, které představují vlastně bývalá místa toku řeky. Říční krajina je kromě toho velmi důležitým propojením mezi povrchovou a podzemní vodou. To znamená, že v případě sucha je říční krajina a řeka dotována vlastně vodou z podzemí a v případě zase přebytky vody je právě říční krajina tím prostorem, kde se voda dostává z povrchu do podzemí a dotuje zásobárny podzemních vod. Podle profesora Štěrby z Olomoucké univerzity je říční krajina tím nejhodnotnějším ekosystémem, jaký máme. Je to naprosto základní a zásadní ekostabilizační systém. A proto o říční krajinu musíme pečovat. To je řeka Berounka, která je poměrně specifická, protože představuje ve velké délce svého toku hluboce zařízlý kaňon. Řeka Otava pod městem Písek, kde jsou velmi zajímavé břehové porosty, které mají velmi důležitou čistící schopnost a také jsou důležitým útočištěm a místem pobytu pro mnoho živočichů a druhů ptáků. Ukázka Labe a úpravy říční krajiny řeky Labe, kde vlastně všechny tyto meandry, které vidíte, to je vlastně ten rozsah říční krajiny řeky Labe a prostor, kde všude vlastně ta řeka tekla a působila. A toto, co vidíte, co vlastně tady vlastně řeže krajinu napříč, to je kanál, který se vlastně na Labi vybudoval jednak kvůli splavnění a kvůli lepšímu zemědělskému využití vlastně všech těchto okolních ploch. Dnes už víme, že poškozování říční krajiny je velmi nebezpečné a že je důležitá velmi rychlá revitalizace a návrat říční krajiny do původního stavu. Celé území krajiny je rozdělené na jednotky povodí. Jsou to malé části, které ohraničují ty tmavomodré čáry. Na snímku vidíme město Jihlava, které odvodňuje řeka Jihlava a celá řada malých přítoků. Rozsah povodí je velmi důležité znát, protože z pohledu hospodaření s dešťovou vodou je důležité,
abychom vodu, která spadla na toto území, v tomto povodí i zůstala a nadále podporovala malý hydrologický cyklus. Samozřejmě, že v případě měst se tyto povodí už přizpůsobují současnému tvaru měst a současným úpravám v rámci historického vývoje každého sídla. Proč jsou povodně a proč je sucho? Vlevo vidíte typickou úpravu potoka ve vesnici nebo ve městě, kdy vlastně ten původní charakter toku, jak jsme si ho ukazovali předtím, je změněn na, dá se říct, kanál, navíc, který je zahloubený, to znamená v případě velké vody se voda vlastně nemá možnost dostat k půdě a vsáknout k okolní půdě, ale odtéká velmi rychle do dalšího recipientu a postupně do moře. Výsledkem je vlastně takhle vyschlá půda, která v čase sucha nemá dostatek vody a nemá ji z čeho čerpat. V poslední době probíhá velká diskuze, kde vodu zadržovat. Ekologové tvrdí, že nejlepším recipientem a zadržovačem vody je půda. Vodohospodáři tvrdí, že musíme stavět vodní nádrže, abychom měli dostatek vody. Jenomže pokud nebude dostatek vody v půdě, která je opravdu nejlepším rezervoárem vody, tak nebude ani dostatek vody ve vodních nádržích, protože jednoduše nebude mít odkud do vodních nádrží natéct. Tam je důležité si uvědomit, že právě říční krajina je tím největším obrovským rezervoárem vody a v případě, že je v létě sucho, tak voda z podzemí se právě přes říční krajinu má možnost dostat opět do vodního toku a tím pádem i do vodních nádrží a do dolních částí povodí. V případě, že ale voda v říční krajině nebude, tak nebude mít možnost vlastně dotovat vodní toky, což se děje už dnes, že v letním období celá řada vodních toků, potůčků vysychá, respektive se děje ještě něco horšího, v těchto potůčcích teče splašková voda z obcí, protože mnohé obce nemají vyřešenou kanalizaci a vsakování odpadních vod. Péče o vodu v krajině začíná péčí o říční krajinu. Zdravá říční krajina je předpokladem jakéhokoliv dalšího pozitivního vývoje krajiny. Říční krajina by měla být v přirozeném stavu, v přírodním stavu, měla by mít k dispozici svoji údolní nivu, což samozřejmě už není všude možné, ale minimálně v prostorech mezi městy, mezi obcemi to možné je. A měl by tady být specifický způsob využívání říční. Můžeme udělat s vodou ve městech a v obcích. Dnešní situace vypadá takto. Většina řek je kanalizovaných z důvodu protipovodňové ochrany, čím ale způsobujeme velmi rychlý odtok vody a nemůžeme si ji zadržet pro pozdější potřebu v období sucha. Nalevo je to obrázek řeky Klabavy ve městě Rokycany, která je velmi častou příčinou povodní. Ale tou skutečnou příčinou není řeka Klabava, ale je velmi špatný způsob lidského hospodaření v horních částech toku, v lesích, v brdech a na zemědělských plochách. Příčinou jsou také narovnané toky a změněná struktura zemědělské půdy. Vpravo vidíme typickou kanalizační vpust, kterou vlastně dnes my naše vody z měst posíláme přímo do moře. Tuto situaci je nutné. Jak tedy hospodařit s vodou v sídle? Za prvé je důležité z vody v sídle udělat městský prvek. Je to velmi důležitý městský prvek, prvek veřejného prostranství. To znamená vodu dostat blíž lidem. Vodu má každý rád, rád si u vody posedí. Prostě umožnit lidem, aby mohli s vodou společně žít. Je to obrázek z Bavorska. Vpravo vidíme příklad revitalizace vodního toku v sídle, ve městě. Co to znamená? Že
snažíme se vrátit vodním toku jejich přirozený tvar, vysadit stromy a umožnit vlastně co nejpřirozenější způsob života a toku vody. Co to dešťová zahrada je? Podle novely vodního zákona každý, kdo staví novou stavbu anebo rekonstruuje dům, musí zajistit srážkové vody, které spadnou na jeho pozemek, na vlastním pozemku. Tuto vodu by neměl odvádět do kanalizace. Jakým způsobem se tohle dá zajistit? V rámci rodinného domu vytváříme takzvané dešťové zahrady, kde v blízkosti okapu nebo přítoku vody vlastně vytvoříme prohlubeň, vyplníme ji štěrkem a vysadíme rostlinami. To znamená, je zde spolupráce rostlin, vody, půdy a voda má možnost vlastně velmi pomalu, postupně vsáknout do půdy. Dešťové zahrady ale můžou být i většího rozsahu, můžou být i u průmyslových areálů, ale můžou být i pro potřeby například srážkových vod z veřejných prostranství z území obce nebo městské části. Zadržení vody v území, to znamená, platí zásada, že vody by se měly zadržet tam, kde voda spadne. Vlevo vidíte příklad zahrady, je to výuková zahrada, zahrada, která vyhrála soutěž Litoměřická zahrada roku před několika lety z autorské dílny Jany Piškové a Martiny Forejtové a velmi názorně ukazuje, jakým způsobem lze vodu zadržovat vlastně na vlastním pozemku a použít ji vlastně potom pro horší časy v létě, když je velmi sucho. Na pravém obrázku vidíte dešťovou nádrž v mé vlastní zahradě, která má 20 kubíků a je velmi zajímavé, že i v těchto suchých létech vůbec nepotřebuje dotaci ze studny nebo z obecního vodovodu. Jak tedy nakládat odpadními vodami tak, abychom tu vodu mohli maximálně zadržet v území? Je důležité rozdělení vod, protože se jedná o jinou kategorii znečištění vody. Jednak jsou to splaškové vody a jednak jsou to dešťové vody. Splaškové vody můžeme čistit lokálně a vsakovat do půdy, a také je můžeme čistit pod obcí a také vsakovat do půdy, to znamená neposílat ji kanalizací do řeky a následně do moře. Dešťová voda lze taky vsakovat lokálně, to znamená u každé nemovitosti, ale také lze ji sbírat kanalizací a vsakovat pod obcí. Optimální jsou zřejmě kombinovaná řešení. Téma kořenových čistíren. Vidíte, že vypadají velmi nápadně podobně jako dešťové zahrady. A jsou to plochy, které vlastně využívají pozitivních čistících antibakteriálních účinků rostlin a pomáhají nám vlastně pročistit znečištěnou vodu. Tato voda vlastně protéká tím polem kořenů rostlin v nějaké ploše a pak vlastně je možné ji buď sbírat v nějakých nádržích, anebo je možné ji vsakovat v půdě. To je schéma kořenové čistírny, které je v současné době velmi aktuální, protože jistě se k vám již dostala informace doma u rodičů, že od ledna roku 2021 budeme muset dokládat vývoz splaškových vod. Týká se to hlavně obcí, kde není kanalizace, kde jsou žumpy, kde jsou septiky. A právě toto řešení umožňuje si vlastně splaškové vody vyčistit doma a sbírat je jednak v nádrži na vodu, kam ještě vlastně může přitéct voda i z dešťové zahrady a použít vlastně tuto vodu pro zálivku rostlin.
poslední době se často setkáváme s pojmem zelená infrastruktura. Co to zelená infrastruktura je? Podle Evropské komise je to podpora ekosystémových služeb. A když si to vysvětlíme srozumitelněji, jedná se o využití vody a propojení vody zase s rostlinami a s půdou. To znamená, nebudeme na straně jedné vodu posílat do kanalizace a na straně druhé stromy, které jsou ve městě, pracně zalévat vodou z cisteren. Ale budeme se snažit dešťovou vodu dostat k zeleným plochám, k vegetaci a ke stromům v sídlech. Samozřejmě, že se to týká nejenom sídel, ale i volné krajiny nebo malých obcí. Tomuto systému se říká někdy i zelenomodrá infrastruktura, čím vlastně tento název sděluje informaci, že se jedná o spolupráci vody a vegetace. V případě stromů je ale důležité udělat změnu. Na obrázku vidíte příklad z města Stockholm ve Švédsku, kde již před 20 lety odborníci z magistrátu města Stockholm přišli s návrhem, jakým způsobem upravit a vytvořit substrát stromů, ke kterým je vlastně naváděna dešťová voda. Je důležité si uvědomit, že pokud bychom dešťovou vodu přiváděli ke stromům s tradičním substrátem, tak by zřejmě velmi rychle došlo k zahnívání kořenů v horních vrstvách. A proto je zde návrh, který jednak strom umisťuje do takové nějaké betonové kazety, kterým vlastně chrání kořeny stromu před okolními vlivy. A substrát, který na obrázku vidíte, je tvořen hrubými frakcemi štěrku, obohacenými o bioaktivní uhlí. Tento substrát umožňuje kořenům proniknout velmi hluboko a umožňuje dešťové vodě, která do tohoto prostoru natéká, tímto prostorem vlastně protéct a nezatížit ty horní vrstvy půdy. Několik ukázek dobrých příkladů zacházení s dešťovou vodou v České republice. Park pod Plachtami v Novém Lískovci v Brně na Moravě je autorským počinem inženýra Petra Forgota a je to jedna z prvních realizací, která se zabývala hospodařením s dešťovou vodou, to znamená sběrem dešťové vody z tohoto sídliště. Dalším zajímavým projektem je úprava parkoviště v Blansku, autorem Eva Wagnerová, kde vlastně už projekt přímo pracuje s možností nátoku vody z těchto zpevněných ploch ke stromům, které jsou vlastně vysazené uprostřed. Jsou to habry a vidíte takovéto drobné detaily jako spáry mezi obrubníky, anebo dlažba v úrovni asfaltu, kde obrubník je vlastně taky v té samé úrovni, takže umožňuje vlastně nátok vody ke kořenům stromů. Po 4 letech tyto habry vypadají takto. To znamená, je to názorná ukázka toho, že to opravdu. Další ukázka zacházení s dešťovou vodou je z dílny ateliéru Andropogon ve Spojených státech. Tento areál se nachází uprostřed školního areálu Univerzity Pensylvánie ve městě Philadelphia. Má demonstrovat studentům, jakým způsobem lze s vodou zacházet ve městě. V červeném rámečku vidíte plochu tenisových kurtů, na kterém se tato změna udála. Tady jsou vidět širší vztahy v okolí tohoto místa. Současné podmínky na tomto místě byly, bych řekla, takové běžné, jaké známe i v mnohých našich městech. Návrh přichází se změnou řešení právě hospodaření
s vodou, která na toto území plyne. Takže v současné době voda stéká ze střech a odtéká kanalizací pryč do řeky a následně do moře. Návrh celého areálu uvažuje se soustředěním vody právě do zelených ploch, s tím, že voda finálně stéká do modré plochy mokřadu v dolní části a přebytek vody, který mokřad nespotřebuje, se dostává do červené cisterny, kterou vidíte uprostřed modré plochy. Zde vidíte detail nátoku vody z celé plochy veřejného prostoru v rámci univerzitního kampusu. Velmi důležitým momentem je pracovat s různou prostupností půdy, s různou propustností půdy, protože ta voda se nějakým způsobem vlastně musí vsáknout do půdy a dostat vlastně i k tomu mokřadnímu systému. Na snímku vidíte pokládání hlavního rezervoáru, kde se shromažďují přebytečné vody, které natečou z celé. Zde vidíte způsob, jakým voda natéká ze zpevněných ploch do mokřadu. To znamená, jsou tady snížené obrubníky a různé propustné materiály. Toto už je přímo mokřad, do kterého voda přitéká. Tento mokřad se postupně stal domovem mnoha obojživelníků, zvířat a ptactva. Otázka, kterou si položí každý z nás, jakým způsobem můžeme změnit současnou situaci. A ta změna může nastat pouze změnou myšlení a přístupem ke krajině jako celku. Musí nastat klíčová změna ve vnímání krajiny jako celku. Nemůžeme posuzovat zvlášť les, zvlášť zemědělskou půdu, zvlášť hydrologické režimy, zvlášť sídlo. Všechno to tvoří jeden systém a voda je toho součástí. V České republice je základním dokumentem, který se zabývá plánovacími procesy, územní plán. Součástí územního plánu je tzv. Koncepce uspořádání krajiny, dále územní systém ekologické stability, krajinný ráz, ochrana přírody. Bohužel jsou to všechno rezortní plánovací dokumenty. A přitom my víme, že pokud máme dosáhnout nějakého úspěchu v otázkách vody v krajině, musíme se zabývat krajinou jako celkem. A proto to potřebujeme krajinné plánování. Nejdůležitějším krokem a částí krajinného plánu je právě vytváření infrastruktur krajiny. Co to infrastruktura krajiny je? Určitě vám říká něco výraz technická infrastruktura, to jsou komunikace, železnice, ale mluví se i o infrastruktuře ve městech a proti tomu stojí takzvaná infrastruktura krajiny, která představuje to minimum, které krajina pro zachování své životaschopnosti potřebuje. Infrastrukturu krajiny tvoří v první řadě síť říční krajiny. Dále jsou to všechny komunikace, železnice, cesty, pěšiny, sídla, které taky tvoří infrastrukturu. A všechny tyto prvky, to znamená i říční krajinu, i objekty prostupnosti, obaluje vegetace všeho druhu, takzvaná krajinná tkáň. Tyto všechny prvky dohromady tvoří infrastrukturu krajiny. To znamená, to je systém, který je v stavu zajistit takzvanou udržitelnost krajiny a životaschopnost krajiny. Pokud mluvíme o říční krajině jako o základní infrastruktuře, tak nutným doprovodným prvkem
říční krajiny musí být vegetace, neboli krajinná tkáň. O krajinné tkání mluvíme, pokud chceme dát krajinné tkání funkci systémového kontinuálního prvku. Samozřejmě, a to už jsme si říkali, ne všude lze vodní toky revitalizovat do jejich původního tvaru, hlavně se to nedá přes obce, nicméně v plochách mezi obcemi ve volné krajině je důležité, aby nastala obnova říční krajiny spolu i s vegetací. Dále krajinná tkáň se musí dostat k cestám, k železnicím, a je to důležité proto, abychom vytvořili nějakou strukturu té krajinné tkáně. To znamená, je velmi důležitá nejen kvalita té vegetace, ale taky její četnost. To znamená, v jaké struktuře se v krajině objeví. A dále, pokud se ukáže, že zemědělské bloky jsou příliš velké a že té vegetace a prostoru pro život dalších živočichů, pro zadržování vody a tak dále není dostatek, tak přistupujeme k předělování těch velkých zemědělských ploch a vytváříme takzvané průlehy nebo meze. Již Marie Terezie před 200 lety vydala výnos, podle kterého bylo nutno vysazovat ovocné stromy podél komunikací. V té době to určitě bylo z jiných důvodů. Bylo to jednak kvůli tomu, aby vojáci, kteří se navracejí na podzim z válek domů, měli v těch ovocných alejích co jíst. A hlavně v zimě plnili vlastně cesty orientační, zeleň u silnic plnila orientační funkci. Když bylo hodně sněhu, zaválo silnici, tak vlastně jenom stromy ukazovaly, kudy cesta vede. Hezký příklad z Irska, jak může vypadat dobře opečovaná kulturní krajina intenzivně zemědělsky využívaná. A teď několik příkladů z domova. Jsou to projekty z mého ateliéru a z ateliéru Insight. Městečko spálené Poříčí má 1500 obyvatel a leží v podhůří Brd. Jako první projekt ve spáleném Poříčí, což je obec v Plzeňském kraji, jižně od města Plzeň. Plán krajiny spáleného Poříčí si objednalo město spálené Poříčí z důvodu vypracování komplexních pozemkových úprav, kdy město chtělo mít jasno, jakým způsobem by se krajina měla vyvíjet a kterým částem se je důležité intenzivně věnovat. Projekt má 5 základních pilířů. Člověk v krajině, voda v krajině, kulturní krajina, biodiverzita krajiny a hospodářské využití krajiny. Jako jeden z nejdůležitějších prvků, se kterým jsme pracovali, byla obnova historických cest jako základních dělících prvků krajiny, které můžou vytvořit novou strukturu krajiny a zmenšit velké zemědělské bloky. Tady vidíte, žluté čáry jsou historické cesty, které jsou patrné na mapě pozemkového katastru, ale vlastně jsou ještě stále v pozemkovém katastru, a oranžové, které už v pozemkovém katastru nejsou. Dalším důležitým prvkem, se kterým jsme v plánu krajiny pracovali, bylo vymezení říční krajiny. A to se děje právě na základě geologických map vymezení sedimentovaných půd. Snažili jsme se definovat novou tvář krajiny, protože víme, že ke staré struktuře, která tady byla před rokem 1948, se nelze vracet. Jsou zde nové funkce, nové podmínky, nový způsob obdělávání zemědělské půdy, nový způsob života a klimatické změny, které jsou záležitostí posledních let, alespoň v tak
dramatické podobě, jako je známý. Velmi důležitou součástí plánu krajiny je spolupráce s veřejností. Veřejnost je ta, která by měla rozhodnout o tom, jakým způsobem by se tvář krajiny měla dále vyvíjet a formovat. Názory lidí jsou velmi důležité. Jako součást spolupráce s veřejností byly společné vycházky, kdy jsme společně mapovali zaniklé cesty a možnosti jejich obnovy. Takže krajinný plán obsahuje jednak obnovu historických cest, jednak revitalizace říční krajiny. A tyto dva prvky nám jsou schopny zadefinovat základní dělící síť v zemědělské krajině. Ale nejenom v zemědělské krajině, ale i v lesní krajině. Ve spáleném Poříčí se ukázala být velká výhoda, že starosta měst většinu těchto ploch koupil nebo vyměnil, takže dnes jsou v majetku města a tím připravil půdu pro další intervence a úpravy. V katastrálním území obce Hořehledy krajinný plán dělení pozemku vypadá takhle. Jednak je tady říční krajina, která je vymezená z geologické mapy, a jednak jsou tady ty žluté čáry, a to jsou historické cesty, které byly vybrány k tomu, aby dřív nebo později mohly být realizovány. Jeden z prvních projektů, který se realizoval po ukončení krajinného plánu, byla obnova historické cesty z města Blovic do městečka Spálené Poříčí. Byla to původně nejkratší spojnice mezi městy, zanikla v 70. letech a byla tady třešňová alej. Projekt byl financován nadací VIA a probíhal v realizaci neziskové organizace Toplan Brd. Tady vidíte obrázky, jak vlastně obnova historické cesty probíhala, v jakém stavu byla, jak byla zarostlá. A v dolní části vlevo vidíte, jak se podařilo cestu vyčistit a upravit. Vznikla stezka, která je dnes používána pro cyklodopravu, pro pěší dopravu a pro hypoterapii. Stala se velmi oblíbenou a obavy, které byly na začátku, že cestu bude problém udržovat, se nenaplnily, protože tudy chodí tolik lidí a tolik návštěvníků, že vůbec není potřebné sekání a udržování. Cesta je symbolickou spojnicí mezi židovskými hřbitovy v obou městech, kde žila poměrně rozsáhlá židovská komunita, ale po druhé světové válce už se sem nikdo nevrátil. Na obrázku vidíte landartovou symbolickou kamennou lávku v židovském hřbitovu v Blovicích. Dalším projektem krajinného plánování, který bych vám chtěla představit, je v obci Vestec u Prahy. Je to jeden z prvních krajinných plánů, který jsme zpracovali. Zde vidíme polohu obce Vestec ze vztahu k Praze a k Jesenici. A zde vidíme, jak vypadá krajina kolem Vestce dnes. V podstatě pomalu, ale jistě srůstá s Prahou. V rámci krajinného plánu vzniká návrh takzvané zelené páteře, která je navržena podél místního potoka a vytváří vlastně nový prvek zelené infrastruktury. Vytváří pro obyvatele obce nový prvek, který by mohl být základem pro rekreaci, pro život, pro cyklostezky, ale samozřejmě je to prostor i pro lepší zadržení vody v krajině.
krátké doby krajinný plán stává součástí územního plánu. Zelená páteř se objevuje jako smíšené území a je možné začít s přípravou realizace jednotlivých prvků. Pohled na stávající historický rybníček, který je v bezprostředné blízkosti obce. Na obrázku vidíte návrh retenční nádrže, která bude sbírat vody z veřejných prostor, z obecních prostor obce Vestec. Má rozlohu 2 hektary a významnou část tvoří stálá vodní plocha. Ostatní plocha má mokřadní charakter a bude zde vlastně natékat voda z kanalizačního systému dešťové vody. Retenční nádrž se skládá z několika částí. Je to jednak nátok od kanalizačního sběrače přes různé překážky, kterých cílem je zpomalit přítok vody v případě velkých srážek. A všechny tyto plochy jsou vlastně prostorem pro vsakování vody. V severní části celé nádrže je vodní plocha, která by trvale měla být vodní plochou. Celé řešení je míněno jako území pro zadržení vody v krajině, ale současně tato plocha plní funkci i rekreační plochy. A samozřejmě, že je to i velmi důležitá plocha pro život zvířat, ptáků v území. Celá plocha po realizaci by se zřejmě mohla stát takovým novým umělým biocentrem. Pohled na vizualizaci retenční nádrže. Celý prostor plní funkci krajinářského parku, zadržení vody v území a podpory biodiverzity v této poměrně dost odpřírodněné krajině. Zde ještě vizualizace, kde je vidět i cyklostezka, která vede mezi mateřskou školou a obecní nádrží. A na tomto obrázku vidíme návrh vizualizaci dřevěných chodníků přes rybník i s pobytovým molem a s větrníkem, kterého úkolem je okysličovat vodu. Co může udělat obec pro vodu a krajinu? Tady se nám do procesu krajinného plánování dostává společenský rozměr, společenský a sociální rozměr. A každá obec by měla mít vlastní názor na to, jak má krajina vypadat, stejně tak, jako má mít názor na to, jak má vypadat obec. A měla by mít vypracovanou svoji strategii pro krajinu a pro život v obci. To znamená, obec by měla mít jasno, jakým směrem se chce další život obce ubírat. Jestli chceme mít v obci jenom logistická centra, anebo chceme mít zemědělskou půdu, anebo chceme mít veřejný prostor pro obyvatele, prostě je důležité hledat konsenzus a obec musí mít svoji vizi. A na závěr informace o několika málo facebookových stránkách, kde jsou sdílené informace ze světa, České republiky, dobré příklady. Děkuji za pozornost. Přeji dobrý den. Tak já také děkuji. Vidíme, že varování bylo opravdu opodstatněné, opravdu se prezentace spustila ještě jednou. My máme několik dotazů v chatu, na některé z nich Klára odpověděla, ale kromě toho jsou ještě nějaké dotazy na YouTube, protože my vlastně tuto přednášku streamujeme. Jsou k ní připojeni ještě další účastníci, které my tady nevidíme. To znamená, že já bych asi
dala teďka prostor Jirkovi, aby přečetl ty otázky z toho YouTube. Klára se zatím může podívat na ty, co jsou v chatu, nebo můžu je potom přečíst taky. Tak Jirko? Takže já tady z YouTube vidím následující komentáře, dotazy. První je teda komentář, že dlužno říci, že ta Sára vždy nebyla taková. A další komentář je, ty regulované kanály se budovaly po povodních, to je teda od paní Marty Kočkové. A třetí už je opravdu dotaz od paní Marty Kočkové. Kláro, co si myslíš o připravovaných přehradách v České republice? Vlastně veškeré to odvodňování odpovídalo vlastně té hydrologické situaci, která v té době byla. To je, bych řekla, úplně zřejmá odpověď i od lesníků, kteří říkají, že no jo, ale ten smrk nám výborně v té době rostl. A velmi podobně je to i s vodními toky. Prostě té vody bylo hodně a pokud se chtěli dostat do lesů, do polí, tak vlastně to odvodňování bylo nutné. To, že se stane to, co se stalo teď, to asi vlastně nikdo nepředpokládal, takže teď je nutno hodit zpátečku a vybrat se úplně jiným směrem. S předpokladem, že za 200 let se to třeba zase může otočit, ale v rámci zachování našeho života my se musíme přizpůsobit současné situaci. A co se týče přehrad, tak tam si myslím, že ten názor máme úplně stejný a my v první řadě musíme dát do zdravého stavu půdu a krajinu, protože bez toho vlastně nenaplníme ani ty nádrže. Nádrže považujeme vlastně za takové jakési kolektory, sběrné nádrže na vodu, které nám můžou posloužit, bych řekla, pro naši osobní potřebu, ale pro přírodu velký smysl nemají. Naopak, oni jsou v podstatě velkou hrozbou pro říční krajinu, protože trvale vlastně umrtvují ten prostor říční krajiny, protože ta prostupnost vlastně tam díky sedimentům a kolmataci vlastně se úplně zastaví. A paradox je, že třeba Rakovnicko, kde se připravují senomaty a ještě ta druhá přehrada, tak vlastně je územím, které je dlouhodobě ohrožené suchem a je to území, kde byla celá řada velkých rybníků, velkých nádrží, které si myslím, že by bylo v první řadě třeba obnovit a ne vlastně stavět takovéto obrovské megalomanské nádrže v místech, které vlastně ani tomu území nepomůžou a ani vodě v krajině. Samozřejmě, že je důležitá spolupráce i z jedné, i z druhé strany. Nádrže asi ano, ale dneska jsme svědky vlastně velké likvidace a bourání těchto nádrž všude ve světě, protože jejich ekonomická udržitelnost a údržba těchto obrovských, velkých, megalomanských technických děl je velmi složitá, náročná a velmi drahá. Takže i státy třeba jako Čína, Spojené státy se přehrad masivně zbavujou, když to my vlastně stavíme dále nové. Nemluvím o tom, že vlastně ta ekonomická efektivnost, respektive výroba energetické energie v České republice činí 4,3% vlastně celkového objemu elektřiny, která se u nás vyrábí. Takže je to, bych řekla, téměř zanedbatelné množství. Takže tolik přehradám. Děkuji. Ještě k tomu mohu upřesnit. Včera vlastně byl pan ministr Toman v televizi a večer a povídal, že vlastně skoro všechny ty přehrady chce stavět jako vodárenské nádrže, což na jednu stranu má jakýsi smysl, ale na druhou stranu si musíme uvědomit, že každá vodárenská nádrž má ještě své ochranné pásmo, kam vlastně potom ani nebudeme moct vstupovat. Co se týče výstavby vodárenských nádrží, si myslím, že je to naprosto opodstatněné a vždycky se stavěly. Když bylo sucho, tak se stavěly rybníky a nádrže. Ale já bych současně chtěla slyšet od pana ministra Zemana, co udělá pro to, aby se zlepšila situace s půdou a s vodou. Protože bez toho to nemá smysl. Protože takhle vlastně vzniká dojem, že se ty nádrže si staví opravdu betonová lobby, která potřebuje velké zisky. Protože na straně druhé se mi teď dostala do uší informace, že finanční prostředky, které Česká republika dostává z Evropské unie na klimatické změny, jsme vyčerpali zhruba polovinu a když se vypočítá efektivita, tak jsme zhruba na nějakých 11-12%.
A to jsou finance, které by šly použít na revitalizaci krajiny. Je naprosto katastrofální situace odvodnění prameništi. Zatím jsem neviděla žádnou dokumentaci, která by se zabývala revitalizací vodních toků jako komplexu. To je třeba holandský projekt, který se jmenuje Room for the Rivers, který má vypracovanou koncepci na vlastně revitalizaci ochranu každé jedné řeky v Holandsku. Tak takovýto dokument, když bude, tak potom, když se podél toho vedle budou stavět vodní nádrže, tak je to v pořádku, ale ne jenom jedna část. Tak moc děkujem. To je opravdu velmi zajímavé a myslím si, že bychom na tom mohli právě potom i dále spolupracovat. Toho se totiž týkají další otázky, které jsou tady v tom chatu. Vlastně představitelé masek by velmi uvítali, kdyby byl nějaký manuál, kde by bylo jednoduše popsáno několik principů, tedy až 100 principů, což se mi zdá ne tak jednoduché, ale zkrátka, jak vlastně hodnotit projekty z hlediska dopadu na krajinu, čili to se mi zdá, že bychom na tom mohli potom i dále spolupracovat, jestli Kláro byste ochotná. Tak by to bylo prima. Určitě a my se zamýšlíme i nad projektem, který možná teď podáme v rámci TAČRu na téma katalog opatření na vodních tocích pro přírodní řešení, od přírodních řešení vlastně až úplně k technickým řešením, jakým způsobem by vlastně ty revitalizace mohly probíhat, protože to je taky obrovské téma a taky v tom nemáme úplně jasno. Němci mají udělanou výbornou knížku na téma vlastně designování a revitalizace řek, tak vlastně co na ten způsob si myslím, že bychom potřebovali i my, nejenom pro řeky, ale i pro potoky. No, mně se na té přednášce líbí především to, že opravdu se tam pracuje s tím konceptem toho designu, té krajiny, že ta krajina vlastně už je natolik kulturní, že člověk ji musí rozumět a nějakým způsobem do ní zasahovat. Možná, Vítku, jestli jsi připojen, ty jsi tam měl několik dotazů, polož je prosím sám. Je tam Vítek Hrdoušek? Vítku, musíš si pustit mikrofon, jestli s náma chceš promluvit, anebo řekni, že to nějak nejde a budeme diskutovat o něčem. No. Haló, slyšíme. Ano, slyšíme se. Ano. Jo. Trošku ještě víc na hlas, ono to není moc slyšet. Já ještě s mikrofonem. Tak možná to necháme na tom chatu, jestli to nefunguje. Ne, to není asi dobrý. Vítek mezi tím zmizel vůbec účastný. Ne, on tam je, ale není potřeba. No. Haló. No, ano, ano. Vítku, my tě vidíme, ale neslyšíme, tak možná to napiš zase do chatu. Já zatím přečtu další dotaz. Zásoba pitné vody pro obyvatelstvo v České republice je dostatečná. Například vodní dílo Slezská Harta má využitelný objem 150 milionů metrů krychlových, to znamená 150 metrů krychlových na obyvatele Moravskoslezského kraje, ale chybí voda v krajině a tu přehrady nezajistí. Tak to je asi trošku to, co si Kláro říkala. Ten současný problém v krajině je, že vlastně ty mělké vrstvy, to znamená ty studny, které jsou do hloubky 7-10 metrů, tak víceméně jsou na téměř celém území České republiky jsou dnes bez vody. A mně přijde jako docela divoké opatření a dotace boje proti suchu, že čerpáme vlastně vodu ještě z větší hloubky, protože my vlastně tu vodu dnes do podzemí vlastně nedotujeme. Takže tady je s tím, je zapotřebí opravdu být velmi opatrný, protože Slezská Harta, i Želivka, i Káraný, to množství vody, které nám teď jako poskytuje, to momentálně je dostatečné, ale je nutno si uvědomit, že pokud bychom začali tu vodu vsakovat a zasakovat vlastně hned teď, okamžitě, tak
tak ta doba, než ta voda vlastně prosákne a dostane se přes ty horní vrstvy až do podzemí, tak je poměrně dost dlouhá. A odborníci říká, že to trvá 5 milionů let, než se ta voda vlastně nazbírala, to, co v podzemí je. Využitelná je voda nějak od 800 metrů nahoru, už když je to hloubic, tak už vlastně ta ekonomická efektivita prudce klesá. Takže myslím si, že my bychom, jako naše generace a naše civilizace by se měla snažit o to, tu vodu zase zpátky do toho podzemí dostávat. Proto je klíčové to vsakování vody do půdy, což se teď teda trochu uvolnilo, takže je to lepší. A tam právě by měla být ta zásada, že opravdu ta voda, která na území spadne, tak by se měla dostat do podzemí, vsáknout. A je tam vlastně věc, na kterou jsem neupozornila, v té době jsem si to vlastně až tak neuvědomila, že příklad Prahy, která vlastně má vodu ze Želivky a z Káraného, tak je to vlastně voda převedená, dá se říct ukradená, jako úplně z jiného povodí, kterou taky vlastně odpravujeme a posíláme pryč do moře. Takže to je, bych řekla, takový jako dvojí deficit vody a je nutno si Českou republiku představit jako nádobu, ze které vlastně ta voda odtéká. A tím pádem se nemá co dostat do těch malých vodních cyklů. Takže proto je vlastně i to sucho a proto je stále horší a horší, že vlastně té vody ubývá. A ta diskuze, kterou jsem měla s Vítkem Hrdouškem, tak on psal, že v Dolním Rakousku, že je to podstatně lepší, že jsou tam ty malé zemědělské plochy a že vlastně tam agrolesnictví a že vlastně to sucho je tam taky. A já jsem tam upozornila na to, že ono i Rakousko, i Německo vlastně velmi dlouho aplikovalo vlastně tuto kanalizační metodu, že se všechno odvodňovalo a odvádělo. Ta otočka nastala i v Rakousku, i v Německu o několik let dříve, ale nutno si uvědomit, že než my přestavíme vlastně celé městské systémy kanalizační, že to je obrovsky dlouhá doba, to jsou velké peníze a nejde to udělat ze dne na den. Takže já bych se tady přimlouvala k takzvaným rychlým a koncepčním dlouhodobým řešením, kdy u těch rychlých řešení si myslím například v lesnictví, týká se to prameništních oblastí, by bylo velmi dobře a důležité vlastně ty odvodňovací příkopy, které všude v lesích jsou, uprostřed lesních porostů, tak bych chtělo opravdu je zastavit, je nějakým způsobem znefunkčnit, aby neodváděli vodu, protože to bych řekla klíč úspěchu, samozřejmě, že to neřeší všechno, ale ty rychlá řešení jsou možné na celé spoustě míst, i v zemědělské, i v lesní krajině. Ale zatím vláda v podstatě vůbec neslyší na výzvy, abychom se bavili o komplexním řešení krajiny a zemědělské krajiny vůbec. Děkuju. Možná by někde pomohlo vlastně udělat takový spíš jako demonstrační projekt, protože my tady ve městech tu vodu prakticky vůbec nevidíme. My si ji představujeme jako, že problém vody se řeší technicky a to nějakým potrubím a tak dále. Takže možná nějaké vodní prvky ve městě, které se přibližují tomu přirozenému stavu, by taky nebyly úplně od věci. Ale máme tady dotaz poznámku paní Evy Neubergové. Katalog revitalizačních opatření má Výzkumné ústav vodohospodářství a k nádržím mělo by být ještě řečeno, že řada plánovaných velkých nádrží rozhodně nebude sloužit často citovanému zásobování pitnou vodou. Například Senomaty, Šanov jsou plánovány na vodě z extrémně zemědělské eutrofní krajiny. Takže asi budou spíše to nádrže na Synice možná. A pitnou vodu. Já když jsem vlastně se dívala poprvé na tvoji prezentaci, Kláro, tak jsem si říkala, proč tam je ten příklad z toho města, ten Andropogon, kde opravdu poměrně s velkým úsilím se vytvořil mokřad uprostřed prostě zástavby městské, ale pak jsem si říkala, že to je právě dobrý příklad toho, jak dostat tu vodu do města v té opravdu přirozené podobě a
Také toho, že dnes již to vyžaduje poměrně technicky velmi náročná opatření. Tak jestli by se k tomu mohla ještě něco tady říct. Já se domnívám, že do budoucna toto budou úplně běžná řešení, které se budou dít všude. A já mám takový docela čerstvý zážitek. Já jsem v loňském roce právě navštívila Filadelfii a potom jsem navštívila taky město Albuquerque, což je hlavní město Nového Mexika. A tam jsem se potkala s kolegy krajináři a říkali mi, neblbněte, vy v Čechách vlastně pořád máte ten přísun srážek jako docela slušný, ale my tady hospodaříme se 100 mm srážek za rok. To znamená, je to téměř poušť. A každá stavba, která se připravuje, tak se investoři, odbory životního prostředí, výstavby, projektanti se domlouvají o každém litru vody, který spadne na střechu a na ten objekt, kam ta voda půjde a kdo vlastně na tu vodu má nárok. A tohle u nás ještě stále nenastalo a já musím říct, že mi je vždycky líto, když slyším, že prší a říkám si, no ta voda zase odtéká pryč. Zase nezůstává a my jsme vlastně zatím proto neudělali vůbec nic. A to zadržování vody třeba v té Filadelfii, což je město, kde je taky sucho, protože je to velká aglomerace a si vytváří vlastně vlastní zásobárnu vody, kterou pak může použít na udržbu té zeleně ve městě, protože už vodu vlastně z těch rozvodů pitné vody na závlahu zeleně už vlastně tam nikdo nedostane. Respektive je tak drahá, že si ji nikdo nekoupí. Takže je to životní nutnost a my se musíme naučit tu vodu zadržovat i ve městech. Je to obrovská, bych řekla, šance, perspektiva. Mně je hrozně líto, že Česká republika v roce 2015 přijala na náš popud vlastně usnesení o tom, že se zelená infrastruktura bude implementovat do naší legislativy. Nestalo se a neděje se to ani teď a vlastně vůbec nic se neděje. A ta politika pro architekturu a stavební kulturu vlastně byla přijata a vládou schválena v lednu 2015. Protože celá spousta měst a obcí hodně stojí o to, aby už se zelenomodrou infrastrukturou mohli pracovat. Ale jelikož máme celou spoustu oborových norem, které vlastně stále ještě reagují jenom protipovodňově a ne proti suchu, tak mají problém, mají technický problém. Problém je i přímo v samotné Praze, kde vlastně technická správa ještě není na toto navedená. A právě v tomto by stát, vláda, ministerstva měli udělat vstřícný krok a udělat vlastně legislativní podporu, připravit podporu třeba i nějakých daňových úlev. Takže díky bohu, že teď se mluví o hospodaření s dešťovou vodou, takže to už by mělo od 1. ledna 2021 vstoupit do platnosti a stejně tak o podpoře zelených střech. Takže to jsou takové první vlaštovky, ale pořád je to zoufale málo a jsme teda někde úplně na konci toho, co se děje v Evropě a ve světě. Jestli můžu taky se zapojit? Ano. Já jsem tím katalogem myslel řešení té situace, že my dneska čelíme neskutečné setrvačnosti v projektování. Ano. Masky vybudovaly možná desítky kilometrů chodníků za minulých 5 let. A já se vsadím, že 100% těch chodníků má kolem sebe 15 nebo 17 centimetrový obrubník, který vůbec nedovolí vodě z místní komunikace, aby tekla někam do záhonu nebo do parku nebo do... Prostě klasická venkovská úprava je místní komunikace z asfaltu, co 20 metrů kanál, který svede dešťovou vodu do kanalizace a vysoký obrubník, který nedovolí té vodě vytéct kamkoliv do zelena. A tím katalogem jsem myslel, změníme to a udělíme místní komunikaci a zelený pruh je níž než ta komunikace. To co ukazovala paní Klára, prostě, aby ta voda vůbec mohla vtéct do té zeleně. My jsme si za ty desítky let zvykli, že to děláme takhle standardně a vůbec projektanta nenapadne, že by to mohlo být naopak, že ta zelená plocha je níž než ten chodník nebo ta komunikace. Tohle to změnit, tuhle tu setrvačnost, to bude ohromná práce, kde těch projektantů je málo a starostové neumí zadávat těm projektantům zeleně. Řeknou, udělejte mě chodník a ten projektant to dělá tak, jak byl prostě roky zvyklý. A pak se všichni divíme, že jsme vybudovali další past na dešťovou vodu, která prostě do toho území vůbec nemůže vtéct a musí do kanálu a pryč.
Jo, takže když... Teď se nám nějak Jirka asi zasekl, nebo... Kde ty krásné stromy uprostřed takového parkoviště, tak... Jo, to je to Blansko. No. Tak ta sůl tomu nevadí, nebo jsou to nějaké zvláště odolné druhy proti soli, nebo... Myslíš Jani to Blansko, jo? Ano. Tam je právě ten princip, že ty stromy jsou vysazené do štěrkového podloží, takže pokud tam vlastně přiteče i nějaká sůl nateče, tak vlastně se naředí, než dorazí vlastně k tomu spodnímu patru toho rostlého terénu. Takže ta koncentrace je podstatně nižší, jako když to vlastně je jenom v té hlíně, v té horní části. To je skvělé. Jirko, nechceš to dopovídat? Teď už vidím, že se tam pohybuješ i na své... obrazovce, to znamená, že asi internet funguje, jestli to nechceš ještě doříct. Toto svoji... Ne, to bylo jenom technicky, že se nám to nějak zaseklo, ale už to dál běží, zase to byl nějaký drobný problém internetu. Já jsem možná, když už tak jsem k tomu chtěl říct jedinou věc, že možná, že stojí za to, včera 21.40 běžel pořad na tom Prima CNN teďka, kde byl právě pan ministr Toman a byl tam teda ze starostů bývalý předseda, teďka si nemůžu vzpomenout jméno, a pan ministr Toman tam vlastně všechno sliboval, jak všechny ty úpravy v krajině, to, že je on rozhodně pro a podobně. Jo, pak tam vyšlo najevo, že ty komplexní pozemkové úpravy při dnešním financování by trvaly, teda aby to zasáhlo všechny obce, tak by trvaly tuším 250 let. Takže jenom doporučuji jako zajímavou diskuzi. Bylo to asi 20 minut. Snad je někde záznam, nevím. Když tak ho zkusím nazdílet. Já jsem jenom chtěla ještě říct, že k pozemkovým úpravám budeme mít webinář přesně za 14 dní se Zuzanou Skřivanovou a Radkem Dlouhým, kteří jsou spolupracovníci Kláry Salcman. Mám tak měla na to, že ty projekty se někde daří docela dobře prosadit, kdežto jiné obce, které asi více dbají na všechny platné předpisy, tak tam nejde prosadit vůbec nic. Tak jenom by mě zajímalo, jakou vlastně míru volnosti by třeba případně masky nebo obce při zavádění nějakých opatření mají, nebo jestli je to dost i na jejich vlastním rozhodnutí nebo ne. Pozemkové úpravy a vlastně celá legislativa kolem, propojení pozemkových úprav s územním plánováním, s ÚSESem, vznikla vlastně v čase ještě pana ministra Dejmala, pokud se nemýlím. A bylo to míněno, bych řekla, velmi dobře. A dnes vlastně pozemkové úpravy by měly jako hotovou věc vzít územní plán, včetně plánu krajiny, a vložit jej vlastně do pozemkových úprav pod názvem Plán společných zařízení. A pokračovat vlastně v tom, co je úkolem pozemkových úprav. Přerozdělit vlastně tu půdu podle těch současných aktuálních vlastníků. Jenomže územní plán se krajinou, ač to má v zákoně, příliš nezabývá. To znamená, on nestanovuje ty základní zásady, co by se s krajinou mělo stát, aby se ta životaschopnost krajiny a udržitelnost zachovala. Takže je to i u pozemkových úprav jako všude se vším, že záleží na lidech. Já znám celou řadu projektů pozemkových úprav, které k té krajině ještě ublížily a zničily i to, co tam bylo. Ale pak je celá řada projektantů a projektů, třeba právě Zuzana Skřivanová, kterou jsem proto doporučila,
která ty projekty, ona je krajinný inženýr vzdělání, má velmi blízko ke kulturní krajině a ty projekty dělá opravdu excelentně a nesmírně citlivě. Ale chtít od pozemkových úprav, aby vyřešili vlastně veškeré společenské problémy, veřejné problémy, problémy ekologické, problémy veřejných prostranství v obcích, tak to opravdu jako nejde. Ten podklad z toho územního plánu by měl být podstatně jako lepší a je tam bydle taková díra, taková jako nedořešený prostor, který možná máme na triku i my, projektanti, nebo Česká komora architektů, že vlastně to nemáme dotaženo, a protože ta legislativa je nastavená dobře. Nicméně, co je obrovský problém, tak je právě ten komplexní pohled na krajinu, protože my ho nemáme. My jsme podepsali Evropskou úmluvu o krajině, ve které jsme se zavázali, že budeme krajinu plánovat, budeme mít strategii. Nemáme ani jedno, ani druhé a nemáme ani správu krajiny. To znamená, my vůbec nemáme orgán, kde by se u každého území řešilo to rezortní využití území. To znamená přesah vody, přesah zemědělské krajiny, lesní krajiny do jednoho systému. A ta voda je právě, bych řekla, takovým tím nejlepším mediátorem tohoto celého. A toto, pokud se nestane, tak to bude jako stále velký problém. Jsou státy, kde je ministerstvo pro krajinu, tak nechceme, aby vznikaly další ministerstva v žádném případě, ale tento společný přístup ke krajině je, bych řekla, klíčem, alfa omega. Je tady ještě od Vítka Hardouška dotaz, co naše slavné územní studie krajiny přinesly něco? Je to zase o stavu a úrovni zpracování územních studií krajiny. Bohužel se nevypracovaly na celé území. Je to vůbec prvně v historii, kdy se něco s krajinou vypracovávalo na tak velkém území, jako je ORP, takže díky bohu za to. Ale tím, že není politika krajiny, krajina není zpracovaná na území krajů, na území obcí, tak vlastně i tyto ORP, územní studie krajiny, tak jako visí v takovém, bych řekla, vzduchoprázdnu. Nejsou propojeny ani na sousední ORPčka, ani na ty horní a dolní úrovně, ale díky bohu za ně. Ale bohužel je zpracováno 27% území České republiky. A s velmi různou metodikou, protože tím, že to byl takový první počin, tak každý ten autorský tým si to zpracovával vlastně podle svého nejlepšího svědomí. Takže teď bych chtěla s tím pracovat dál, sejít se a domluvit se vlastně na nějakém dalším postupu. Ale to všechno vlastně závisí od činnosti Ministerstva místního rozvoje, Ministerstva životního prostředí. A tam ta podpora pro krajinu nějaká masivní, musím říct, že není. Tak moc děkuju. Tam už asi nejsou dotazy, je tam mnoho poděkování za opravdu přednášku, která poskytuje dobrý vhled do té problematiky a je po všech stránkách velmi zajímavá. Myslím si, že je to tím, že Klára dokáže na ten problém právě nahlížet celostně nebo holisticky, nebo jak se tomu říká, což je úhel pohledu, kterému naše prostředí vůbec nepřeje, ať už je to ten zmíněný rezortismus na těch ministerstvech, anebo Klára je z vysoké školy, takže známe i toto prostředí, které prostě ten celostní pohled moc nepodporuje, protože se tam nedá dosahovat takových vědeckých výsledků často jako v těch úzce zaměřených oborech. Takže já moc děkuju za to, že si Kláro tady s námi byla, že si tento pohled představila a myslím si právě, že tím, že je takto celostní, tak může zahrnout různé aktéry a různé úhly pohledu a budu moc ráda, když na tom budeme potom i nadále spolupracovat i s vámi všemi a můžeme například zkusit vytvořit nějaký ten manuál, kde by byly ty hlavní principy jednoduchou formou nějakým způsobem vypíchnuté. Tak jestli ještě někdo něco by chtěl dodat, budu ráda, abych to nemusela všechno říkat já.
Tak asi ne. Já ještě jenom, Kláro, můžeme se my potkávat i v rámci něčeho, čemu se říká dohoda pražských vysokých škol. Tím to připomínám. Ano. Ono to zatím moc nefunguje, ale možná, že bychom to mohli zase oživit. Já tedy děkuji všem účastníkům za to, že tady s námi byli, i těm, které tu nevidíme na YouTube, a pošlu program dalších seminářů, kromě toho za 14 dní, kde budou pozemkové úpravy, což je příbuzné téma, tak příští týden v 9 hodin, zase ve středu, by měl být seminář s Arne Springorum, což je další diskutující v té včerejší besedě, a je to člověk, který založil konzultační firmu na tom, jak dosáhnout úspor energie, ale kromě toho vlastně je v organizaci Extinction Rebellion a v dalších nevládních organizacích, které hodně se zabývají klimatickou změnou, takže jsme si ho dovolili tímto také oslovit. Takže i já jsem rád, že byl zájem. Pro zajímavost, tady bylo 34 lidí, bylo tady přímo na tom Zoomu a dalších 14, dokonce v nějakém momentě 16 lidí nás sledovalo na tom YouTube, takže si myslím, že to bylo velmi úspěšné a doufám, že jsme to jakž tak i technicky zvládli, takže se omlouváme za drobné nedostatky na začátku a mějte se všichni pěkně.